Ne? Rozjeď to ještě jednou, rozjeď to, jak chci dělat natočit takový video. Ještě jednou jeď, pořádně to zahrab. Takže poslední video našeho skutru, než se bude prodávat. Jezdil super. Jezdí super. Tak čau. To je poslední video toho skutru. A jede dobře, ne, ale. Nebude ti to chybět? Bude. Tady to hrabání a tady ty blbosti s tím. Co? Chci si zahrabat, jo? Tam nová guma, vole. Nová? Taky trošku obruč, to je fakt. Dobrý, no. Budeš mít vzpomínku. To... Bacha na tě. Tak jo, no. Tak to odpál ještě jednou.